žádný stres. Všechno ale z gutes. No a já už dojdu dolů. A vlastně ten silikon tady klidně můžeme nechat, budeme přendávat žebřík. Tak se to jako vypřendá s ním. No ale nemůžeme odejít bez baterie. Tak si vezmeme celou vrtačku, protože druhou baterii si nabíjíme. A to bychom toho moc nevyřízli. Tak přátelé, já se podívám. Máme tam dobrý čas, takže to v tom videu ještě stihneme a uděláme ještě ten druhý řez. Takže jak jsme si řekli, udělali jsme si, to je truhlářský způsob, samozřejmě dělají ho asi i kováři, lidé, co dělají se železem, že naměříte u krajů a pak to uděláte čáru a označíte si takhle všechny. Tím eliminujete nějakou tu chybu, která by se vám mohla stát, když byste rozměřovali každý zvlášť a hlavně to trvá daleko díl, takže šetřete svůj čas. Udělejte tam takhle čárečky. Tady vlastně všechno se to skreje, takže to ne. Všechno bude pod panelama, tak to nemusíte úplně důsledně nějak. Prostě to udělejte tak, jak to cítíte, aby to bylo fajn. Tak čárečky máme a pustíme se do toho s flexiskou. Můžeme začít třeba tajtou. Já vás můžu poučovat, podívejte se, jak mám opřenou tu ruku o ty kolena. A vlastně kolena už jenom potom jedou, proto se vám může zdát, že mi to docela jede rovněji. Ale je to proto, že držím pevně tu ruku. Neucpávejte tady ty dírky, ať se vám nezavaří ta flexa, takže vždycky je to třeba držet někde, kde to nedejchá a jedeme. Tedy ruce mám pořád pevný a nohy dělají ten pohyb, aby se řezal. Zkuste si to doma. Je to dobrý. Tak. Pozor, nesahejte na to, je tam hodně řezů, takže je to hodně vařitý. Tak a teď uvidíte vlastně, jak se přišroubovává zasilikonovaná věc, to znamená, tam
silikon krásně přisychá a my to na něj prdneme. A bude to úplně skvělý. Tady vidíte zase, že tu máme na středu krokve a máme to víc tam, aby jsme se ty krokvy co nejvíc přiblížili ke středu, tak aby jsme využili, že ten závit, ta řezáček v tom trámu bude držet v největším materiálu a pak když tady bude v zimě lomcovat vítr s tím, tak on to za žádnou cenu to nepustí, jo? Takže jenom tak s tím trošku zajezděte, protože ten silikon, jak už malinko začal tuhnout, tak aby nám to dosedlo pěkně až k zemi, k plechu. No a já to teď o takhle jenom zajistím a zítra přijedou kluci a naládujeme sem panely. Jo, takže vidíte, že nic na tom vůbec není. Je to jenom o tom se rozmyslet, jak to chcete, kolik přesah, aby teda vyšly 4, bylo by hloupý, aby jsme sem dali jenom 3 a chybělo tomu poslednímu třeba 15, 17 čísel. Tak radši vyneste takhle tu láď a on ten panel tady těch 30-50 let vydrží a bude to pohodička. Jo? Takže asi tak, přátelé. Já ještě vám můžu ukázat, co mi přišlo poštou dneska, abyste věděli, co zase spácháme v dalším videu nebo v blízkých videích. A je to tahle věc. Takže připravte se, že se pustíme i aby jsme dobře nastavili ty minery, aby nám to spínalo, kdy potřebujeme, a i na dálku, aby jsme je mohli ovládat, to samý vy doma s topením, s kamnama a podobně, takže objednal jsem 3 pro sebe, 1 pro syna, zásuvku Tapo, můžu vám klidně i říct, odkud to přišlo, který Činec, Lyžovice, to bude zase něco z Polska, PCsupport.cz, tak to tud, a pak jsme objednali 12 amperový pojistky, taky z Polska, a ty už zvládnou tyhle ty panely, protože tyhle panely mají kolem 10¾ ampery, takže mě 10-amperový pojistky vypadávaly, takže 12-amperová bude úplně nádherná. Tak jo, přátelé, mějte se krásně, já vám děkuju, že jste se koukli, jak pokračujeme. No a zítra nebo pak dál bude zase další video, jak to vypadá, když už se to láduje na střechu s panelem. Ahoj.